No, překvapení a pak jako vlastně jsem si říkala, že to je docela čest, protože si vážím pana Krause. To jsem sama zvědavá. Nějaký místa tuším, o který by mohl zavadit a vím, že ho zajímá partnerství a tyhle věci, ale jako uvidíme, no, nechci zase moc spekulovat. Do divadla, no tak já mám ráda představení, který tam teďka aktuálně hrajeme, to znamená Racek, Zimní pohádka, Kafka 24, v A studiu Rubín hraju s Vrhlou Margaret, takovou věc podle skutečné události, kdy se taková dívčina v 60. letech v Americe zamilovala do delfína úplně vážně. Takže takový jako na pomezí takový tragikomedie vlastně. Tu mám ráda. A v létě budu hrát Shakespeareovky Romeo a Julie. Na Pražském hradě. Na Pražském hradě. Paní Kapuletovou maminku Julie už. Už ne Julie. Já myslím, že to je strašně individuální, že u někoho to jako může prospět vlastně těm vztahům. Někdy to může třeba i ty vztahy nějak poškodit, nám se zaplať pambu. Stalo to první, že si myslím, že to spíš ty vztahy upevnilo a tak jako jsme vlastně spoustu věcí, myslím, o sobě i se dozvěděli. A těžko říct, jako doporučit, to bych si asi netroufala, to je fakt hrozně individuální. Trému mám, ale myslím, že zdravou. Jako vlastně se tak jako bojím, ale já se ráda bojím. Ale není to jako nějaký úplně strach, hrozostrašný, spíš jako si říkám, že to bude vzrušo.